vlastní místo ve světě, svůj vlastní vztah k životu. Jak říká Shakespeare, nastavuje přírodě zrcadlo a ukazuje době, jak vypadá a jaká je. Servá ordinem et ordo servá dicte. Zachovávej řád a řád zachová tebe. Že se to stane. Že se to stane každému z nás. A přece, když k tomu přijde, když mu někdy bylo úzko, máma mu říkala tuhle báseň od Josefa Václava Sládka. Lesní stovánka. Znám křišťálovou stovánku, kde nejhlubší je les. Tam roste tmavé kapradí a bulkou rudý řez. Tam ptáku laně chodí pít pod javorový kmen. Ty ptáci za dne bílého, ty laně v noci jen. Když usnou lesy hluboké a kolem ticho jest, a nebesa i studánka jsou plný zlatých hvězd.